Ahoj, do Liverpoolu nedávno přestoupil egyptský křídelník Mohamed Salah z AS Řím. V dnešním videu si představíme, proč si klub vybral právě Salaha, jaký vliv bude mít jeho příchod na trojici Firmino, Coutinho, Mané a jak pozvedne Salah celkový kádr Liverpoolu. Salah už zná Anglii z působení v Chelsea, které se mu ale příliš nevydařilo, respektive nedostal tolik příležitostí, kolik si on sám představoval. Každopádně odešel do Itálie, kde se mu podařilo restartovat kariéru, a v minulý sezóně byl absolutně fantastický a spolu s Jackem táhl ofenzivu Římanů. Jeho největší předností je 100% raketová rychlost, kombinovaná s fantastickým driblingem. Pokud dokáže spojit tyhle dva herní aspekty dohromady, tak je skoro nemožný ho zastavit, protože jednak ho nechytíte, jednak má nízký těžiště, takže je fakt těžký mu vzít míč a zároveň to kombinuje s vynikající prací s míčem. Takže Salaha, pokud se dostane do rychlosti a je v modu, kdy se mu daří, tak je skoro nemožný ho zastavit, pokud je na ní jediný obránce. A to je něco, čím Salah naprosto táhnul celou ofenzivu Římanů, protože on ukazoval, že pokud hraje Salah, tak Řím je úplně jiný tým, než pokud Salah nehraje. Trošku mi to připomíná situaci Liverpoolu v minulý sezóně s Manem. Pokud Mané hrál, tak byl Liverpool fantastický, pokud ne, tak herní výkonnost Liverpoolu byla o několik levelů níž. Ale k Manemu se dostaneme později, pojďme zpátky k Salahovi. On dokázal, nebo jeho čísla dokazujou, že dokáže střílet góly, umí na ně i nahrát. A možná mám jenom jednu takovou výtku, protože si ho pamatuju ze zápasu s Realem Madrid. Byl absolutně fantastický, totálně zničil Ramose s Marcelem. Ale pořád mi tam zůstává hlavně v hlavě jedna důležitá věc a to je zakončení a řešení finálních situací. V zápase s Reálem byl hodně zbrklej, on klidně mohl dát hat-trick v tom zápase. A protože fakt vodil, především Ramose se tam hodně vodil, ale nedokázal, a nebylo to ani tolik kvůli vynikajícímu výkonu na Vase, ale spíš zbrklost zakončení, nebo v té finální fázi. Ale na druhou stranu v letošní sezóně dal 19 gólů a na 15 nahrál, což je na křídlo totálně brutální bilance. Jsou to statistiky ve všech soutěžích. Každopádně na křídlo absolutně něco vynikajícího. A i tímhle možná dokazuje, že možná byl v zápase s Reálem jenom nervózní. Velký zápas, neměl možná den. Těch faktorů tam může být víc. Každopádně celkově dokazuje, že je to gólový hráč. Je to hráč, který dokáže udržet chladnou hlavu v poslední třetině hřiště a to je něco, co Liverpool 100% potřebuje. Každopádně bude zajímavý sledovat, jak se Salah dokáže vypořádat se specifickým herním stylem Kloppa. Jasně, já si myslím, že směrem dopředu nebude problém, protože Salah je dostatečně individuálně kvalitní, je dobrý v kombinaci, zároveň je gólový a navíc ještě dokáže zahrát na všech třech postech pod útočníkem, což Klopp od všech hráčů požaduje, aby si dokázal měnit pozice. Takže v tomhle nevidím problém. Myslím si, že může být Salah hodně prospěšný, ale je tam otazník, co se týče práce bez míče, kterou Klopp bezesporu vyžaduje po každém hráči. A to se především týká napadání, ale i zatahování do hlubšího bloku, pokud Liverpool brání. Ale především jde o to napadání, protože nemyslím si, že Klopp je trenér, nebo vím to, že Klopp není trenér, který by nechal nějakého ze svých hráčů bez těchto povinností. On má na tom založený celý herní styl a to je taky důvod, proč miluje Firmina a proč dával Firminovi tolik šancí i v části sezóny, kdy se mu fakt herně nedařilo. Ale vždycky dokázal odvíst tu černou práci, lítal po hřišti a nikdy nevypustil žádný soubor. A to byl jeden z důvodů, proč Firmino byl vždycky první volba a někdy i upřednostňovaný před Coutinhem. Každopádně, co se týče Salaha, bude tam otázka, protože mně z Říma nepřipadalo, že by on byl nějak defenzivně, nebo že by nějak preferoval defenzivní hru, ale může to být i tím stylem, nebo zaviněný tím, že trenér to po něm nechtěl, že mu dal volnost a neměl prostě zodpovědnost při bránění. A tady je jenom otázka, jestli se na tohle Salah dokáže přizpůsobit. Mané to dokázal a stal se z něho klíčový hráč Liverpoolu. Pokud to Salah dokáže taky, bude spolu s Manem naprosto klíčový hráč Liverpoolu a může celý tým posunout extrémně nahoru. První varianta, ve které by mohl nastoupit liverpoolský trojzubec společně se Salahem, je rozestavení 4-2-3-1. Je to varianta, ve které se dostane na hřiště Coutinho, Firmino, Mané i Salah. Všechny čtyři ofenzivní hvězdy teda můžou být najednou na hřišti
ale samozřejmě odvíjí se od toho několik posunů. Mané se musí posunout na levý křídlo, Lalana hlouběji do středu pole, Coutinho z levého křídla doprostřed a místo na pravém křídle by zaujal Salah. A je to jedna z možných variant, ale zároveň má několik minusů. Jeden důležitý faktor je z mýho pohledu post Lalany. Pro mě jeden z nejlepších hráčů v minulý sezóně a extrémně důležitý pro celkový systém Kroppa i Liverpool. Lalana, absolutně fantastický hráč, ale dokáže zahrát ve dvoučlenní záloze, ano, ale jeho přednosti tam nevyniknou tolik jako v tříčlenní záloze, takže to je podle mě jeden problém tohoto rozestavení. A druhý, ještě důležitější, je rotace, protože v momentálním rozestavení s takovouhle sestavou by Liverpool neměl prakticky žádný kvalitní náhradníky na křídla. A to je problém, protože v minulý sezóně Liverpool doplatil na rotaci kádru. Měli úzký kádr a neměli dostatečně kvalitní náhradníky. A to nehráli evropský pohár, teďka přibude Liga mistrů. Takže nemyslím si, že tohle rozestavení je reálný dlouhodobě. Může mu takhle nastoupit v několika zápasech, ale myslím si, že spíš budou rotovat. Samozřejmě může se to otočit, jak jsem říkal, může přijít nějaký další křídelník do rotace a ten by změnil celou situaci. Ale pokud budeme vycházet ze současného kádru, tak tohle rozestavení není příliš reálný. I když na pohled samozřejmě minimálně pro fanoušky Liverpool hodně pozitivní. Jednou z variant je vynechání Firmina. V žádném případě nechci říct, že byl brazilský útočník špatný a patřil na lavičku. To absolutně ne, no way. Firmino je podle mě jeden taky z klíčových hráčů Liverpoolu a jeho napadání a práce bez míče je podle mě hodně neoceněná celkově, ale i mezi fanoušky Liverpoolu. Myslím si, že si ho neváží dostatečně. Každopádně je to jedna z možností, jak by hráči mohli rotovat a sestava bez Firmina by mohla vypadat například takto. Další variantou je vynechání Coutinho. Samozřejmě zase není to nic proti Coutinhovi. Za mě je to vynikající hráč, technicky brutálně nadaný, ale dokáže zapracovat i bez míče. Samozřejmě není na takový úrovni jako Firmino, ale zase má na lepší úrovni techniku, takže se to vyvažujou. A takhle by mohla vypadat sestava, ve který by nebyl právě Coutinho. Konečně se dostáváme k jednomu z nejdůležitějších faktorů příchodu Salaha, a to je absence Maného. Protože Liverpool s Manem a Liverpool bez Maného, to jsou dva naprosto odlišný týmy, dva úplně jiný týmy a každý z nich má úplně jiný kvality. A tohle si myslím, že mohl být jeden z hodně důležitých faktorů, proč se rozhodl klub vybrat právě Salaha, protože pokud v minulý sezóně nebyl na hřišti Mané, tak Liverpoolu chyběla šířka a to velmi výrazně. Pokud nebyl k dispozici Mané, Liverpool zkrátka neměl žádný jiný křídelníka. A to je extrémní problém, protože všichni ostatní hráči, kteří nastoupili na křídle, se rádi stahují do prostřed hřiště. Nikdo z nich není klasický křídelník a Liverpool chyběla ta šířka hřiště. Především proti týmům, který zhustili střed pole a zatáhli se před vlastní vápno, tak měli problém. A přesně tohle řeší Salah, protože Salah je hodně podobný, co se týče hernímu stylu Manému. A je to hráč, který dokáže zastoupit Maného, takže tím nechci říct, že by Mané už nebyl důležitý. To v žádném případě. Mané bude pořád absolutně klíčový hráč, ale v kombinaci se Salahem už to nebude tak velký rozdíl, pokud by Mané nemohl hrát. Samozřejmě v ideálním případě nastoupí oba společně, ale pokud by jeden z nich nemohl hrát, nahradí ho druhej a nebude to tak velký rozdíl, jako byl v minulý sezóně. Variant, jak může vypadat sestava se Salahem, je několik. V tomhle videu jsme si jenom načetli pár z nich a samozřejmě v nich nejsou uvedeny další příchody. Na ty navážu zase, až Liverpool podepíše někoho dalšího. Každopádně doufám, že se vám video líbilo a klidně mi napište do komentářů, jaký další přestup byste chtěli v dalších videích. Případně nějaký věci, kterými byste posunuli ty videa. Budu rád za zpětnou vazbu. A vidíme se zase u dalšího videa. Čus.